O dolu Turów na českopolské hranici už jste možná slyšeli. Jak je ovšem možné, že v něm Poláci stále těží uhlí, když odvádí podzemní vodu z české strany hranice a obyvatelé našich obcí kvůli němu přišli o pitnou vodu? A kdo z našich politiků umožnil Polsku vydělávat na uhlí na úkor českého životního prostředí a našich občanů? Dozvíte se v dnešním videu. Dejte odběr celého kanálu a koukejte se až do konce. Hnědouhelný důl Turów se nachází u polského města Bogatyně, těsně u hranic s Českou republikou a Německem. Uhlí se zde těží od roku 1914 a důl má dnes rozlohu 28 km čtverečních a hloubku 225 metrů. Na severní straně dolu se nachází hnědouhelná elektrárna stejného jména, kde se spaluje vytěžené uhlí. Přebytečné teplo z elektrárny Turów se používá v obřích sklenicích, které září desítky kilometrů daleko. O těch jste už možná také slyšeli. Rozhodně o nich slyšeli obyvatelé Libereckého kraje. Vlastníkem dolu je polská státní firma PGE, která chce důl rozšířit o další 2 km čtvereční a prohloubit o dalších 100 metrů tak, že dno dolu bude 30 metrů pod výškou hladiny moře. Rozšířením se důl ještě více přiblíží české hranici, a to až na pouhých 70 metrů. Problém dolu Turów spočívá v jeho poloze v polském jižním výběžku mezi Českem a Německem. Všechny negativní dopady těžby a spalování uhlí proto odnáší právě Německo a Česko. Zisky ovšem zůstávají polské státní firmě. Do zájmu médií se důl Turów dostal v roce 2017, kdy média začala psát o tom, že důl krade vodu obyvatelům v obcích na české straně hranice. Těžba v dole Turów totiž narušila geologické vrstvy a do dolu začala téct podzemní voda z jeho okolí a nejvíce právě z Česka. Voda na české straně hranice klesala pozvolna již od 80. let, ale tím, jak se důl přibližoval k české hranici, začal úbytek vody zrychlovat. Do dnešního dne klesla hladina podzemní vody kvůli dolu Turów na českém území o 70 metrů. Slyšeli jste správně, hladina podzemní vody kvůli dolu Turów poklesla o 70 metrů. Na české straně hranice vyschly potoky a lidé v obci Václavice a Uhelná přišli o vodu ve svých studních. Ta pro ně byla zdrojem pitné vody, ale i zdrojem vody pro jejich hospodářství. Dnes si musí lidé ve Václavicích vodu složitě dovážet na své vlastní náklady a na sprchování či splachování voda často nezbývá. Celé rodiny se proto často musí mít zaměstnání anebo u svých příbuzných a prádlo si perou u sousedů. Ne, nedělám si legraci, to se vážně děje. Kvůli chybějící vodě v krajině museli chovatelé omezit své hospodaření a také vybít část svých stád dobytka, pro který již neměli vodu. V obci Uhelná, kde lidem také vyschly studny, mají naštěstí vodovod, takže o pitnou vodu zatím ještě nepřišli. Ovšem v tamním vrtu, který je významným zdrojem pitné vody i pro město Hrádek nad Nisou, voda také stále klesá. Celkem je ohroženo ztrátou pitné vody několik tisíc lidí. Proti rozšiřování dolu Turów začali v roce 2019 protestovat obyvatelé na české straně spolu s ekologickými organizacemi. Protestovali také lidé z Německa, kde důl ohrožuje město Žitava. Lidem zde praskají domy a hrozí dokonce propad řeky Žitavy. Protestů se účastnily ekologické organizace z Polska. Důvodem začátku protestů byla žádost společnosti PGE o prodloužení těžby v dole Turów až do roku 2044. Podle původního povolení měla přitom těžba skončit už v roce 2020, tedy za pouhý rok. V roce 2019 začal proces posuzování vlivu dolu Turów na životní prostředí, kde měly být posouzeny všechny dopady rozšíření dolu na jeho okolí. Celé řízení bylo v souladu s evropským právem přeshraniční. Mohli se tedy zapojit i občané z Česka a Německa, na které dopadá těžba v dole Turów. Připomínky podalo i ministerstvo životního prostředí vedené Richardem Brabcem. Bez souhlasného stanoviska EIA by společnost PGE nemohla dále těžit. Podle práva Evropské unie mělo Polsko povinnost přeložit celou žádost o prodloužení těžby do němčiny i do češtiny. Jenže jaksi omylem, Polsko do Čech zaslalo dokumentaci, ve které chyběly stovky stran a obsahovaly nadpisy. Proti rozšíření protestovala veřejnost, Liberecký kraj i ministerstvo životního prostředí. Přesto polské úřady v lednu 2020 vydaly souhlasné stanovisko s rozšířením dolu. Následovalo rychlé řízení o samotném povolení těžby o dalších 6 let, tedy do roku 2026. Na základě tlaku veřejnosti podala v září 2020 ministerstva zahraničí a životního prostředí kvůli dolu Turów podnět Evropské komisi, která následně dala Česku za pravdu. Komise potvrdila, že Polsko porušilo povolení další těžby mezinárodní právo. Hlavními důvody bylo nepřipuštění námitek z české strany v procesu posuzování dopadu na životní prostředí a neposkytování informací České republice. V lednu 2021 Česko po marných žádostech o nápravu podalo na Polsko žalobu k Soudnímu dvoru Evropské unie a požádalo o zastavení těžby v dole Turów. Upřímně, tohle jsem od vlády Andreje Babiše a ministerstva životního prostředí pod vedením Richarda Brabce opravdu nečekal. Ovšem byl to především výsledek vytrvalého tlaku místních obyvatel, advokátů a české pobočky Greenpeace. I přes podání žaloby Českou republikou povolí následně polské úřady v dubnu 2021 těžbu v dole Turów až do roku 2044.
V květnu 2021 Evropský soudní dvůr nařizuje Polsku okamžitě zastavit těžbu v dole Turów, než dojde k vynesení konečného rozsudku u žaloby, kterou podala česká vláda. Polsko ovšem říká, že rozhodnutí soudu o zastavení těžby respektovat nebude a pokračuje v těžbě. V září proto Soudní dvůr Evropské unie vyměřuje Polsku pokutu ve výši 500 000 eur za každý den, kdy nebude respektovat rozhodnutí soudu a bude pokračovat v těžbě. Polsko opět říká, že rozhodnutí respektovat nebude a tak každý den přichází o 500 000 eur. V prosinci 2021 nastupuje vláda Petra Fialy a následně na utajeném jednání 2. února 2022 schvaluje vláda tajnou dohodu s Polskem o stažení žaloby. Hned druhý den odpoledne přilétá do Prahy polský premiér Morawiecki, aby podepsal s premiérem Petrem Fialou dohodu o hnědouhelném dole Turów. Ještě před podpisem tajné dohody premiérů přichází rozhodnutí generálního advokáta Soudního dvora Evropské unie, který dává Česku zapravdu ve sporu s Polskem. Šance Česka na to, že vyhraje celý spor, tím výrazně vzrůstají. Jenže jen o několik hodin později premiér Petr Fiala podepisuje s premiérem Polska Morawieckým dohodu o ukončení sporu o důl Turów. Česká republika se v dohodě, jejíž obsah vláda i několik dní po podpisu stále utajuje před veřejností a novináři, zavazuje stáhnout žalobu na Polsko u Soudního dvora Evropské unie a Polsko za to má Česku vyplatit 1,1 miliardy korun jako kompenzaci za ztrátu vody a postavit v dole podzemní clonu, která má zabránit dalšímu odtoku vody z českého území. Polsko během několika dní posílá peníze, vláda stahuje žalobu a celý spor o důl Turów tak končí. Jenže co nekončí, je ztráta vody z českého území. Proti dohodě se proto bouří veřejnost a připomíná politikům vládní koalice jejich předvolební sliby. Například TOP 09 slibovala, že nikdy neprodá českou vodu za polské peníze. Předseda lidovců Marian Jurečka zase sliboval, že nikdy vodu za peníze nevymění. Piráti voličům slibovali, že ochrana vody, krajiny a zdraví lidí má přednost před zájmy těžařů a že nikdy nebudou hlasovat o tajných dohodách. No a jak to nakonec dopadlo s českou vodou, kterou podle dohody měla chránit podzemní stěna? To jsme se dozvěděli před pár týdny. Přes všechny řeči vládních politiků a zejména lidoveckých ministrů životního prostředí Hubáčkové, Jurečky a Hladíka se po roce a půl od uzavření dohody ukazuje, že podzemní stěna funguje pouze na polské straně. Tedy, že voda neteče do dolu, ale na české straně podzemní vody stále klesají. Navíc se ukázalo, že Polsko si ve smlouvě vymohlo, že veškerá data o měření podzemní vody jsou obchodním tajemstvím polské společnosti PGE a Ministerstvo životního prostředí proto odmítá poskytnout českým občanům. Také se ukázalo, že peníze za stažení žaloby zdaleka nebudou stačit na výstavbu vodovodů, které by zajistily pitnou vodu pro obyvatele postižených obcí a Česko si je bude muset zaplatit z vlastních zdrojů. Tedy zdaní nás všech. Tak to se dohoda opravdu vyplatila, děkujeme. Jenže ani hanebným podpisem utajené dohody české vlády spor o důl Turów nekončí. S pokračováním těžby se totiž nesmířily ekologické organizace v Polsku a podali k polskému soudu žalobu na prodloužení těžby do roku 2044. K žalobě se přidala i česká pobočka Greenpeace a také německé město Žitava. Soud jim dal v červnu letošního roku za pravdu a pozastavil povolení k těžbě. Polská vláda už předem vyhlásila, že nebude rozhodnutí soudu respektovat a těžbu v dole nezastaví. Vítejte ve světě polské konzervativní vlády Právo a spravedlnost pro někoho, nejbližších politických přátel ODS Petra Fialy. Následně o žalobě v Polsku jednal v červenci další soud, který po zastavení povolení k těžbě zrušil. Definitivně se bude o povolení pokračování těžby v dole Turów rozhodovat u polského soudu za 14 dní. Ale ani tím to nejspíš neskončí a následovat budou další soudní spory. Na celém příběhu dolu Turów je nejsmutnější, že jsme díky podané žalobě u soudního dvora měli naprosto jedinečnou šanci opravdu dosáhnout zastavení těžby v dole Turów. Jenže to by vláda Petra Fialy na tajném jednání nesměla podrazit vlastní občany a vyměnit vodu a naše životní prostředí za nefunkční dohodu a směšné peníze. Jestli se vám tohle video líbilo a chcete se dozvědět, jak mít elektřinu zadarmo, anebo kdo vydělal na naší vodě, dejte like a odběr celého kanálu.